slavnostní vernisáži byla v neděli 24. února zahájena výstava sochaře Pavla Drdy v galerii Vsetínského zámku. Ten zde představuje své práce z posledních let. Jako dominantní téma jsme si vybrali téma žena a krajina, které autor ve své tvorbě rozpracovává zhruba od toho roku 2006, a to na souboru reliefu, který má tentýž název. A vlastně práce na tomto tématu vrcholí v loňském roce, a to vytvořením cyklu jak kameninových reliefů, tak i plastiky Veselá Pele. Podle té je i pojmenována celá výstava. Bohyně vulkánů je podle pověstí i stvořitelkou Havaje, kde se sochař při svém pobytu inspiroval k jejímu vytvoření. A když jsem na té Havaji byl, tak mě štvalo, že vlastně stvořitelku své země, kde žijou, vlastně neustále zobrazují, nechci používat to slovo, ale no, hrozně napálenou, zlou a takovou brunátnou, tmavé pleti samozřejmě, že jo, a ještě s rezavými vlasy. A mě to nějak vadilo, protože teď jim vlastně tu zemi dala, a tak já to vidím takhle pozitivně, a myslím, že člověk by se měl dívat na svět pozitivněji. Další velkou inspirací bylo pro sochaře při pobytu na tomto ostrově moře. To na svých reliefech stvárňuje kombinací kameniny, glazur a skla. Když natavím ty různé barvy skla, že by mi to mohlo vlastně napodobit to moře, takže a na to jsem přišel na té Havaji. Vlastně takhle, ono to je, s tím sklem se musí hrozně opatrně. Jo, to je hrozně ožehavá záležitost, kde jako, jakmile to člověk přežene, tak je to už o nějakém takovém podbízení se a podobně. Součástí výstavy jsou také fotografie Roberta Goláně, které zachycují atmosféru při práci v dílně. V rámci výstavy se připravují i další doprovodné akce. Bude se jednat o edukační programy, které již běžně připravujeme pro školní mládež, a budou se opět vztahovat vlastně k těm pohanským bohyním v díle Pavla Drdy. Výstava bude na Vsetínském zámku k vidění do 21. dubna.